Můj nový domov? Fíha, já jsem snad v nebi. Tada! Jsme teď oba jako v úlu. Tady ti bude teplo a útulno. Co ty na to, Mňouku? Budu žít jak ve snu, navždy. To je Luďa, můj bývalý přítel. Ahojky. Ten chlap mi nevoní, buď půjdu já, nebo on. Asi mám alergii na kočky. Alergie na kočky? Tak jo, udělám ti ze života peklo. Pizza je na stole. To je nějaká chyba? Tohle je kocourek Mňouk. Šup dovnitř. Proč mě musí tak vykrmovat? Došly ti všechny životy. 9 životů prostě nestačí. Udělám výjimku. Jsi zvláštní případ. Máš dalších 9 životů, ale jako jiná zvířata. Mňouk je potkan? Dělaj si prču. Mňouk je pes? Nechceš si hrát s balónkem? Proč bych něco takového dělal? Protože jsi psisko. Mňouk je rybička? Topím se. Nemůžu dýchat. Ale vždyť dýchám. Já jsem ryba. Mňouk je kůň? Koniny, jo? Říčka, lacina, ale chápu ji. Aby porazil zlosina? Už brzy se stanu nejbohatším a nejmocnějším mužem na světě. To muselo bolet. A mohl se vrátit domů. Tvrdá voda. Chvápko? Konečně to chápu. Svět se netočí jen kolem mě. Jde o víc. Deset životů kocourka Mňouka. Tohle bude dobrý. Karle, přines nám popcorn. Již brzy v kinech.